Pozor na mě. Tenkrát totiž jsme se taky plavili s tím naším korábem. Abyste do toho pekla mohli vstoupit, tak mi prvně nahlas zřetelně přečti tohle. Co to je za materiál? Smrtelníc. Úplně jednoduché, to budou vědět i takový tyhle židla. Výborně, tak. To máš češtíka než takže bych přítel si nemá. Děcka, už já poušla práci. To přitah na voze nebo co? Četl, že jsem to přitáhl úzí. Přišlo to dobrovolně. No jo, to si teda dal. Ne, druhej. Už ty někdy večerci. Tak si kvetnou, hele, to bude srandy proběh. Ne, ale je to už jako brečí, žádný surprise. A přihličky. Tady pěkně budou. A moje pěkný džíns. Neboj se, táta si koupí nový smraďátko. Kolik dáš pěkně z toho smůdečku dolů a nátničky tam, já chci, aby byly cítit ty nožičky, víš? Ještě je sranda. Já vám teďka předvedu něco, co dělali za nás. Jo. A vy už to moc neznáte, takže natáhnou ty klacky pěkně rovně, když ho dál, ať si nepomáhají pěkně bojám. Tělesné tresty ve škole jsou zakázány, ale u nás ne. Tak, komu to spadne, tak mu stáhne pěkně gatě a naplácáme mu na hlavu. Tak, tomu to přineseme extra ještě jeden až po. Ne, písničku si slyšet. A, jak to dlouho vydrží? Kákal pes, jeden. No jedem. Se nahoru. Myslivec, pěl na klobu. Nejskutáš, co děláš, že jsi tak vesel stále. Hosti, a teď mi sklaplo, hele, už jsem uklepou pracičky, už jsem uklepou Dělej nahoru a zpívej. To jsou frajeři, No, tak jsou v dnešní době býti hlubákem je těžké, protože konkurence je veliká. Tak, špalky pryč a už po vás nechci vidět, nebo ještě máme jiný tričky, jo? Hele, ona tady ještě jedna, já jsem si ji nevšiml. Ta maličká, hele. Já myslel, že to je šefe žákinka, ona to není žákinka. Poskytím ty kutí na huly, vrátě a chvaty, Když zlobil si a podváděl ty kůželína a proto skočil z pekle čertovina. Jen špatnosti si prováděl, pod zemí žít ti zbývá, je to všechno jen tvá vina. Když zlobil si a podváděl ty kůželína a proto skočil z pekle čertovina. Jen špatnosti